Velmi mě těší, že Svobodní nejsou jediná politická strana neparlamentní, která vystupuje proti poslání 3,5 miliard eur Mezinárodnímu měnovému fondu. Máme tady také zástupce ze strany Suverenita a je mi ctí přivítat paní Janu Bobošíkovou. Prosím, máte slovo. Já, pánové, děkuji za možnost vystoupit na vaší demonstraci. Ráda bych vám řekla, že už jsme ve 4 odpoledne vyjádřili jako Suverenita svůj názor před úřadem vlády, kde jsme stejně jako vy podpořili premiéra Petra Nečase v jeho bruselském ne a odsoudili chování TOP 09. Dámy a pánové, nebudu mluvit dlouze, ale chtěla bych říci jednu věc. Neustále jsme strašeni tím, že se Česká republika ocitne v izolaci, pokud nepošle peníze občanů České republiky do krachující eurozóny. Prosím vás, není to pravda a je to jak geografický, tak ekonomický nesmysl. Jsem přesvědčená, že Česká republika díky své geografické poloze a díky svému rozkládání sil ekonomických, kde hraje velkou roli moudré rozhodování prezidenta Václava Klause směrem nejenom na západ, ale směrem třeba i na východ, se rozhodně neocitne v izolaci tím, že nepošle 90 miliard korun na krachující euro. Já si myslím, že to musí být jasné každému soudnému člověku a že všichni ti, kteří říkají, že budeme v izolaci, nás snad považují za primitivy. Za Suverenitu tady říkám, že opět máme na příští týden zajednaný ten prostor před úřadem vlády a pokud bude třeba, všechny vás zvu, pokud bude třeba opětovně se ohradit proti tomu, co se tady děje, pokud bude třeba opětovně podpořit Petra Nečase, tak vás všechny zvu před vládu příští týden a doufám, že se tam sejdeme a že začneme spojovat síly. Protože pokud budou tyto peníze poslány, tak to znamená, že se na nás budou řídit ještě mnohem a mnohem horší věci a osamocené demonstrace dvou neparlamentních stran nebudou mít dostatečnou sílu na to, aby těmto věcem zabránili. Já vím, že sbližování stran je proces dlouhý, bolestný, plný kompromisů, ale za Suverenitu říkám, že my jsme na to připraveni. Děkuji vám, že jsem to mohla říci. Děkuji.